Vem dvě, já jsem s nějaký Margaritu velkou. Green Rivaldo, green! Halo, green Rivaldo! Telefon před volbou. Před volbou, nezapomeň, jo? Oh, Rivaldo! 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 Oh, Rivaldo! Nochmal, Rivaldo! Hoch! Píše, že to je špatný. Ne, ne, 0-0 až 0-0 až 420. Rivaldo! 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 Rivaldo, pass auf! Nicht raus, du Leiter, nicht raus! Ja! Ja! Marusi, oni tam mají bloky. Du, Marusi, Marusi! Já jsem tam 0-0-4-2 a už mi to nepomůže napsat 0-0.